Tak přátelé, energie s námi, doufám, že jste naladěný, připravený na tu velkou událost a vidíte, že teplý výstup a studený vstup je připojený. Dalo mi to trochu práce, protože ten kroužek tady opravdu byl zdeformovaný. Dal jsem tam novej, tak doufám, že všechno bude těsnit, jak má. No a přizval jsem vás, tedy nepřizval jsem vás na to do spojování, to byste byli u všeho. Musíte taky žít a musíte taky fungovat. Ale přizval jsem vás na to, že si myslím, že byste možná chtěli vidět, jak to tam budu nalívat. Já si vás ještě vezmu takhle do ruky a ukážu vám vlastně výšku toho korítka. Výšku toho korítka, takže tady vidíte, že jsme nad výška podlahy, jsme nad podlahou a tady jsme pod podlahou. A jedná se o to, že já budu chtít, když tam budu nalévat ten olej, aby ten olej šel vlastně na chvilku obráceně, než bude chodit. To znamená, bude se doplňovat tam a bude tlačit ten vzduch, který bude vytlačovat sem a až by to bylo celé naplněné, tak vlastně musí dojít k tomu, že už nám ten olej sem začne vytékat. Takže chci vytlačit celý ten vzduch a proto si myslím, že je vhodný to tam nalévat tímhle způsobem. Doufám, že mi dáte za pravdu. V podstatě nalejeme tam, začneme to tam nalívat a ten olej touhletou spodní dírou pofrčí a bude vytlačovat vzduch z trubky, až se nám první klapky oleje ukážou tady v plusové straně, to znamená v té teplej, že by měla přijít. Můžeme to možná ještě se pokusit malinko, no už to nejde snížit, potom budou ty trubky půjdou obě dvě naraz, takže barva jakž tak zaschla, no ještě po ruce něco mám, ale myslím si, že už by to mohlo, sám se na to těším a sám si říkám, už aby to běželo, sluníčko svítí a miner může ohřívat a můžeme testovat v téhle ploše vlastně, co to udělá a na kolik stupňů se to dostane. Teď samozřejmě tady svítí sluníčko těma polikarbonátama, tak je tady docela teplo, ale večer už potom začíná být docela chladněji. Navíc tu nemám dveře, že jo? Takže vlastně i to ještě se musí doladit, ale už by bylo fajn, kdyby tady v té podlaze ten olej mohl nahřávat ty prkna podlahový a na základě toho by nám to tady se propouštělo za 5, za 6 hodin. To je přesně to, co potřebujeme nahřát.